Teď už po zápase AZ Znojmo vítám před kamerou hráče domácího týmu Vojtěcha Šuhaje. Divákům připomenu autora první branky AZ Havířov, mimochodem v přesilovce, která vznikla po faulu zrovna na Vojtu, a současně asistenta u té rozhodující branky v prodloužení. Vojto, byl to pro tebe dneska tucnový mistrák? Ne, tak nebyl. Já teď jsem poslední dobou, mi to moc nelepilo, co se týče branek nebo asistencí, takže jsem za to určitě hrozně rád, že mi to dneska takhle sedlo, a doufám, že to bude pokračovat. Taky doufám, dneska si byl opravdu hodně vidět. Všimli si toho i fanoušci, po závěrečné děkovačce si byl fanoušky vyvolán. Vnímáš to nějak, nebo vnímáte to nějak v kabině? Tady tu blbinu? Tak já osobně jsem za to měl velkou radost. Tak bylo to pro mě poprvé tady, takže byl jsem za to fakt rád. Bylo to pěkný. Tak přeju ti, ať se ti to stává ještě hodně často. Ty jsi před touto sezónou přestupoval právě do AZ. Zvažoval jsi, měl jsi nějaké možnosti ohledně toho působení v této sezóně, anebo ne? Úplně možnosti jsem neměl, no. Byla možnost jako se vrátit do Písku, ale jelikož jsem si jakože našel přítelkyni tady na Moravě, takže, nebo na Slezsku, tak jsem tady chtěl zůstat, a jsem rád, že se mi ozval Havířov a že tady můžu být. Tak předně jako patriot ti chválím tu opravu z Moravy na Slezsko, potvrzuji, máme tady nejhezčí baby. Poslední otázku už pouze odlehčím. Zjistil jsem při přípravě na dnešní utkání, že jsi v celé soupisce hráč nejlehčí, největší hubeňour, nemáš nejmín kilo. Víš to, nebo věděl jsi to, nebo to nevíš? To je pro mě nová informace tohle, ale nevím, no, tak snažím se jíst furt a nějak nepřibírám, no, tak. Takže nevím, no. Bereš to jako výhodu, že máš takhle jako ten štírek, anebo se snažíš nabrat, aby si třeba u těch mantinelů mohl, nebo v předbrankovém prostoru, více zapůsobit? Tak nabrat se snažím, ale myslím si, že jsem díky tomu třeba takhle rychlý a můžu to využívat takhle, no. Tak jo, výborně. Já ti děkuju za rozhovor a přeju dalších hodně zápasů podobně úspěšných, jako byl ten dnešní. Díky. Taky děkuju.